Pravděpodobně jste to postřehli, ale YouTube mění podmínky pro zpřístupnění funkce zpeněžení u videí. A já bych se vůbec nedivil, kdyby to bylo v reakci na video od Logana Paula, který v jednom ze svých vlogů natočil mrtvé tělo v lese sebevrahů a pak v blízkosti samotného těla vtípkoval. Ačkoliv mrtvý muž neprotestoval proti tomu, že by chtěl být u Logana ve vlogu, samozřejmě z pochopitelných důvodů, tak tohle to je něco, co by se na YouTube rozhodně objevovat nemělo. Ať už kvůli podmínkám YouTube, nebo i z toho morálního hlediska. Problém ovšem je ten, že pokud YouTube to udělal z tohohle toho důvodu, tak to absolutně nedává smysl. Potom, co před necelým rokem došlo k apokalypse, tedy v momentu, kdy spousta firem, který si nakupovali u YouTube reklamu, od YouTube zkrátka kvůli kontroverznímu obsahu dala ruce pryč, si YouTube začal více kontrolovat, která videa jsou vhodná proto, aby se u nich zobrazovaly reklamy a tudíž vydělávaly. Protože u nenávistných, nechutných a vulgárních videí zkrátka klienti nechtějí mít svoji reklamu. Proto YouTube přednedávnem zavedl podmínku, že pokud chcete svá videa zpeněžovat, musíte mít 10 000 zhlédnutí na všech videích na vašem kanálu. Jakože všechno, když se sečte dohromady. Jinými slovy, YouTube tvrdí, pokud chceš u nás vydělat nějaký chechtáky, dokáž nám, že dokážeš tvořit slušnou, neboli family friendly tvorbu a budovat komunitu. Jenže po zkušenostech se YouTube rozhodl, že 10 000 klínutí na kanále prostě nestačí. Odteď, pokud chcete na YouTube vydělávat, musíte mít přes 1000 odběratelů a přes 4000 hodin zhlédnutí. Což pochopitelně pro některý, především pro začínající YouTubery, je celkem dost. Dokonce, když jsem se vás zeptal ve stories u mě na Instagramu, tak většině z vás se tenhle ten krok taky nelíbí. A co na to celý říkám já? Přestaňte fňukat, vy malí zaprodanci, kteří si myslí, že natočej pár videí, vydělej peníze, seknou se školou a koupí si dvě čivavy. Na co sakra dvě čivavy? Mně zpřísnění těchto podmínek na YouTube přijde naprosto v pohodě, protože sám vzpomínám dobu na YouTube, kdy ty podmínky byly ještě horší. Já sám natáčím videa na YouTube už od roku 2010, přičemž už od nějakého roku 2008 se zajímám o internetový videa obecně. Ano, a vzpomínáte třeba na tohle? Jo, takhle vypadal vzhled YouTube kanálu v době, kdy jsem z YouTube začínal. Teda, tohle to není přímo můj YouTube kanál, protože já jsem nikdy neměl YouTube kanál zaměřený na hry. Každý autor si design svého YouTube kanálu mohl navrhnout. Mohl různě měnit rozvržení kanálu, zprůhledňovat okna na kanále a mnohem víc věcí. Dneska na svém YouTube kanále můžete upravit maximálně banner a pak jednotlivý sekce videí. Ale schválně, kdo z vás si vzpomíná, jaký funkce obyčejný YouTuber tehdy měl? V roce 2010 všichni mohli nahrávat videa a sledovat vlastní statistiky. Pokud tehdy tvůrce chtěl mít na YouTube víc funkcí, musel zažádat o přijetí do takzvaného partnerského programu. A to bylo něco daleko víc složitějšího, protože člověk musel vyplnit formulář a v podstatě sepsat takový motivační dopis, proč právě on by se měl stát partnerem YouTube. A tehdy k přijetí bylo potřeba daleko víc, než jenom 1000 odběratelů nebo 240 000 minut watch timeu. Mohli jste dělat vlastní miniatury, mohli jste mít videa delší než 15 minut, mohli jste zpeněžovat videa, získali jste vlastní partnerský vzhled kanálu, nebo jste mohli vytvářet vlastní jmenovky. Pro mě získání partnerství byla vždycky obrovská motivace. Byl to takový ten důvod, proč jsem chtěl natáčet videa, proč jsem chtěl získávat odběratele, proč jsem chtěl mít hodně zhlédnutí. A co se stalo pak? YouTube se rozhodl, že partnerství nabídne naprosto každému uživateli na serveru. Najednou jsem mohl natáčet videa delší než 15 minut. Na podzim 2011 mi přišel mail, že můžu zpeněžovat videa. Potom najednou všichni jsme mohli tvořit vlastní miniatury a některé funkce byly celkově odstraněny. Což bylo strašně super, protože najednou tvůrci dostali obrovskou svobodu, co tvořit, jak tvořit a proč tvořit. Ale já jsem tím ztratil motivaci. Ztratil jsem takovou tu touhu být v nějakém VIP klubu. Zkrátka mít nálepku, že to, co dělám, dělám nějakým způsobem dobře. Ne, že by na tom nějak extra záleželo, vždycky jde především o ty videa, ale chápete, ten pocit se mi potom vrátil až v momentě, kdy se začaly rozdávat tyhle ty věci. Jak už jsem kdysi říkal, ceny jsou k ničemu. Tohle to nedokazuje to, že vás baví moje videa. Tohle to akorát dokazuje nějaký dosažení čísla, který není až tak úplně podstatný. Pro mě podstatný a si myslím, že i pro vás je podstatný to, že vás ty videa baví, že na to koukáte rádi a že se třeba těšíte na nějaký další video.
Ale zpátky k problému. Nastal tady problém, který nastane úplně vždycky, když dáte svobodu lidem. Protože některý lidi jsou prostě fajn a jiný zase až tak fajn nejsou. Jsou to prostě vychcený kreténi, co vám budu povídat. Ten systém začal být zneužívaný lidma, který reuploadovali virální videa, uploadovali seriály, začali tvořit kontroverznější a kontroverznější obsah, a to jenom z jednoho naprostého důvodu. Já asi pravděpodobně celou myšlenku tohle toho kroku od YouTube chápu. YouTube se zkrátka snaží zamezit zneužívání systému a snaží se, aby ke spoplatnění se nedostali začínající tvůrci, kteří s tvorbou nemají zase až tolik zkušeností. Protože právě u jejich videí je daleko větší pravděpodobnost, že by byly porušované podmínky pro komunitu. A to si YouTube prostě nemůže dovolit. Nicméně já si myslím, že ta laťka pro zpřístupnění zpeněžení je pořád strašně nízko, takže ve výsledku to žádný efekt mít nebude. Chápu, že tohle to může být komplikace především pro začínající YouTubery, ale začínající YouTubeři bez ohledu na dobu to vždycky měli strašně těžký. A na závěr tohleto videa bych vám chtěl pustit ještě pár slov od PewDiePie, který se vyjadřoval taky právě k tomhletomu tématu. Maybe you should be incentivized to work on your subscribers. And building an audience first, instead of earning revenue first. This is not that big a deal. Save your energy and save your outrage for something more important that will have a bigger effect on the planet.